Na dnešní tiskové konferenci Goramu bylo oznámeno, že Klára Spilková, naše nejlepší profesionální hráčka, se stala členkou PGM týmu. Kláro, co to znamená? Znamená to, že teda hlavně budu hrát v Plzni na Dýšině Ladies European Tour a také to znamená to, že budu podporovat vlastně mladé hráčky, které se budou vlastně chtít stát profesionálkami a budu je podporovat v tom, že jim budu třeba radit, když budou něco potřebovat a určitě doufám, že se taky budeme zahrát a že budeme jako jeden tým a že doopravdy se to těm holkám taky povede třeba se dostat na Ladies European Tour a poté se třeba dostat na LPGA, protože bych byla ráda, že kdyby tam byl určitě ještě někdo. Jsou i další hráčky, které nejsou členky, nebo zatím nejsou členky PGM týmu, které se budou snažit dostat se k vám na Ladies European Tour, Lucka Hinerová, Šíďa Váňová a Dana Proroková. Myslíte, že se to některé z nich podaří? Já doufám, že se jim to podaří, protože opravdu mají velký potenciál, jak tak sleduju, tak na sobě pracují. A přála bych jim to, přála bych tam, aby tam byl ještě někdo jiný, aby ty zkušenosti měli a aby se to prostě rozrůstalo takovýmhle způsobem a taky určitě podpora českého golfu by to byla obrovská pro všechny a doopravdy doufám, že se jim to povede. Věnovala jste se charitativní činnosti, věnovala jste svůj čas a dobré jméno a úsilí a včera jste vydala prohlášení, které nás překvapilo, že se distancujete od Lymphoma Help Tour. Co to znamená? Nadále budu vlastně s Lymphoma Help, s Lídou Šimáčkovou spolupracovat, bude letos také v září nebo v srpnu bude také turnaj a bude ho tedy pořádat The Best Talent, vlastně Martin Bešta, takže budeme nadále spolupracovat, ráda bych to pořád nadále podporovala a už se na ten turnaj těším a myslím si, že to bude povedený turnaj. Klárko, já vám do vašeho prvního turnaje, kterým je zřejmě turnaj Let Access ve Švýcarsku, přeji hodně štěstí, až ho samozřejmě vyhrajete a budu se těšit na další shledání. Moc děkuji a jako vždy zdravím čtenáře Golf.cz a mějte se hezky.